Dobrý večer. Dobrý večer, Zuzko, Jardo. A další, kteří se přihlásíte později, nebo kteří to budete sledovat ze záznamu. Já bych vám chtěl popřát příjemný poslech, tak aby se nic rušivého k vám nedostalo, k vašim uším ani očím. Přeju zároveň příjemný večer z technologií Skyway a se informacemi z technologie Skyway, o technologii Skyway. Pojďme si dát trošku takové zahřívací kolečko, než se přihlásí další. Já tady mám spojení na sebe, vy mě znáte, aspoň vy, co se teďka koukáte, díváte. Nicméně je tady na mě telefon, je tady na mě e-mail a facebookové spojení, facebooková stránka, tak si to ofoťte nebo opište a jsem moc rád, když píšete, voláte, když vidím, že se něco děje v České republice a když vidím, že se to hýbe, že se to pohybuje. Takže já to tam ještě chvíli nechám. Jirku vítám, dobrý den, dobrý večer. No, snad se ještě někdo přihlásí. Dneska jsme měli takovou nepříjemnou přestávku, vlastně 14 denní, tak možná je to tím, ale může to být čímkoliv. Jinak já bych chtěl říct, že nadále budeme vysílat každé pondělí, buď já nebo Jana Trčková, expertka společnosti Skyway Community. Já jsem regionální koordinátor nebo kurátor pro Českou republiku, jak to tady vidíte. A starám se o veškeré dění v České republice, respektive mám tu zodpovědnost. Samozřejmě i o styk z politiky a styk s veřejností a tak dále, a tak dále. V podstatě je nás na to trošku víc. Existuje v České republice tým lídrů, kteří se mnou do toho zapojí. Já bych chtěl možná využít teďka té chvilky a říct něco o akcích, které plánujeme na příští měsíc. Takže jenom mi dejte chvilku, až to najdu. Jo. Takže, jak jsem říkal, každý týden vždycky v pondělí v 8 hodin webinář. Dále budou následovat tento měsíc kulaté stoly v České republice. To je víceméně novinka, chtěl bych to zavést v České republice, chtěl bych se blíže přiblížit investorům, ale i potenciálním investorům a první kulatý stůl bude 8.10. ve Svitavách. Budou to takové besedy s kurátorem, besedy pro investory, kteří se chtějí vzájemně poznat, zblížit, ale hlavně kteří mají otázky, kteří se chtějí zeptat, kteří chtějí informace, kteří chtějí všechny novinky, které já jsem schopen sdělit, ale samozřejmě víte, co ono toho je velmi mnoho, co je potřeba sdělit a velmi mnoho věcí se neskomunikuje, když se dělají veřejné prezentace, protože se třeba někteří investoři bojí zeptat a tak dále podobně. Takže ty besedy mi připadají výstižnější, besedy budou hlavně o tom, že tam budeme řešit individuálně potřeby každého investora s tím, že pokud tam budou úplně noví investoři nebo respektive potenciální investoři, tak tam samozřejmě dojde následně k nějaké prezentaci. Ale jak jsem říkal, chci reagovat konkrétně na všechny potřeby všech investorů, protože tam se vždycky sejde skupinka
velmi dobře informovaných investorů, kteří si přijdou jenom pro novinky. Pak se sejde skupinka investorů, kteří v podstatě se nesledují ani své kabinety, nesledují webináře, nesledují další a další věci, novinky. Takže pro ty je to zase trošku jiné. No a pak tam jsou nováčci, ale na těch ta paleta investorů je daleko širší, nebo ta různodruhost investorů je daleko širší, takže proto kulaté stoly, tak aby jsme si spolu sedli, aby jsme si spolu mohli povídat. 12.10., jak jsem říkal, každé pondělí webinář. Svitavy leadership, to je to, o čem jsem mluvil. Máme tady tým lídrů, kteří se účastní na řízení a vedení aktivit v České republice. Potom máme 14.10. v Olomouci kulatý stůl v hotelu Flora, kde se setkáme s investory z Olomouce a z okolí, z Přerova a podobně. Moc se těším. V Praze zatím je to veřejná přednáška, ale pokud bude potřeba, tak si, jak si říkám, zase sedneme kolem stolu a budeme si povídat. Pak je zase webinář pondělí a Hradec Králové, kulatý stůl 20.10., 21.10. v Mladé Boleslavi se uvidíme s investory, 22.10. v Brně, pak je webinář pondělí a v Trutnově se uvidíme s investory u kulatého stolu 29.10. Takže tolik k programu České republice. Vidím, že se přihlásil Václav a další. Takže pojďme dál. Já jsem si připravil na úvod takovou informaci, takovou docela zásadní pro mě informaci. Na dopravu v České republice potřeba 70 miliard ročně. Já jsem se tady spočítal zhruba, kolik to je denně. Denně je to 200 milionů. 200 milionů korun českých je potřeba denně na naši dopravu. A teď se zkuste se překlopit do nějaké, řekněme i, můžeme říct, bližší budoucnosti, nebo i středně vzdálené budoucnosti, kdy místo těch mostů, těch náročných, se týče materiálu i pracnosti, i času, i hlavně investic, místo těch mostů, tady budou dva nebo tři pilíře, dvě kotevní stanice na každé straně, ale hlavně, kdy tady bude systém, který je finančně soběstačný, který si na sebe sám vydělá, který uživí investory, který bude výzvou pro všechny podnikatele v České republice, malé, velké. Říkám úmyslně malé, velké, protože do toho si může zainvestovat každý potom. No, můžeme si představit třeba nějakým úvodním představením v České republice po nějakém pilotním projektu, že se pustíme do D1. A jak jsem říkal, může zainvestovat každý, můžou přijít velcí investoři s tím, že návratnost je 3 až 5 roků. Takže za 3 až 5 roků přijde absolutní splacení té investice a v podstatě dalších minimálně 50 let se inkasuje. Takže to jsou úžasné myšlenky a úžasná budoucnost, úžasná vize. A tady bych chtěl říct, to je další důvod, úmyslně říkám další důvod, teď hledám šipku, proč já to dělám a proč my všichni to děláme, protože je tady samozřejmě ekologie, to hlavní, to nejdůležitější, protože opravdu doslova zachraňujeme našim dětem budoucnost, našim vnukům, našim potomkům. Ale i těch 200 milionů denně ztráty pro Českou republiku, pokud by to mělo být naopak a třeba 200 milionů denně by to mělo vydělávat, nebo to bude vydělávat,
těm zainteresovaným investorům. Takže já bych byl moc rád, kdybychom si uvědomili i tyhle dopady, kde jsme se pustili i do takového uvažování, že prostě denně tady můžou stát tři nové školy, tři nové nemocnice, nebo tady může být zdravá strava, můžou tady být další věci. Takže to je ta motivace jak pro nás investory, tak pro velké investory, tak pro podnikatele v České republice. Hodně jsem mluvil o tom, když se takhle ptáte na prezentacích, jak to vypadá s naší výrobní kapacitou. My máme podepisovat objednávky za, řekněme, miliardy dolarů v nejbližší budoucnosti. No jo, ale kdo to bude vyrábět? A já s oblibou mluvím o tom, že těch výrobních kapacit je tady na naší planetě prostě nesčíslně. Jenom když se podíváme na automobilky třeba, když se podíváme na ty jejich nevyužité kapacity, když dneska snižují výrobu 15-20%, takže každá ta automobilka může dát 15-20% své výroby, může věnovat výrobě unibusů, unibajků. No a co ještě potřebujeme? Unibusy, unibajky a potom potřebujeme strunné kolejnice. Tam ty výrobci už se našli, víme, že naše strunné kolejnice zatím vyrábí rakouská firma velmi úspěšně. Víme, že pan Unický vystřídal víc firm, kde nebyl spokojen. Takže tolik k těm investičním příležitostem. Je to příležitost jak pro velké nadnárodní korporace, jako jsou automobilky, tak samozřejmě i pro ty zaměstnance, kteří nemusí odcházet z těch 15-20%, jak se to děje dnes, a myslím si, že nebo určitě z největší drtivou pravděpodobností to bude pokračovat, ten úbytek spotřeby, protože asi nemusím tohle vysvětlovat. Takže ta zaměstnanost a tak dále, všechno, co s tím je spojené, no a potažmo samozřejmě šťastní investoři, kteří investují, pak už třeba do konkrétního projektu investují tolik, že jim ty dividendy prostě stačí na to, aby se uživili. Takže to jsou naše perspektivy a důvody, proč to děláme. Já se podívám, co tady mám dál. Koukneme se na to, na nějaké novinky. Já bych chtěl říct, že nemám moc v oblibě ten hon na novinky. Ono, myslím si, že jsem to vysvětloval už minulý webinář, že to je většinou cesta do slepé uličky, že ten hon na novinky prostě nikdo nic nepřinese, a pokud pan Junický při svých zkušenostech s nějakým zveřejňováním, které je předčasné, má prostě negativní zkušenosti, tak jistě chápeme všichni, že i v rámci našich investic prostě by se to nemělo dít, a ono se to ani neděje. Ty informace, které má pan Junický, tak zůstávají u pana Junického a dál prostě nejdou. To, co prosákne, to prosákne. To se snažím komunikovat. Například informace o tom, že v současné době už je rozjetých víc projektů, víc adresních projektů. To jsou slova pana Junického. Že další projekty se mají podepisovat v říjnu. No, mezi tím se dívejte na obrázky. Tady jsou obrázky z výrobních závodů. Vidíte, že ty stroje, které tam jsou v podstatě každý z těch strojů, já se tady vrátím, každý z těch strojů má hodnotu kolem půl milionu dolarů. Jsou to velmi přesné stroje a samozřejmě prostě na špičkové úrovni. Takže ta naše výroba
je samozřejmě také na špičkové úrovni a my dokážeme pro ty první projekty prostě vyrobit dostatečné množství Unibusu, Unibikeu, Unitracku a Unicontu a tak dále. No a to, co bude dál, to už jsem nastínil. Takže nebo to, co, jak to může pokračovat dál. Tady vidíte záběry ze stavby v Šarže. Vidíte, že se tam buduje. Vidíte, že podpěry k těžké nákladní trati se budují. Vidíte, že i přesto, že jsme tady měli pandemii několik měsíců, takže přesto se termíny plní. Tady vidíte, že se ekodům zazelenal, takže ten ekodům je v podstatě dokončen. Tady ještě letecký snímek. Tohle to je náš pozemek, tady to je naše inovační centrum. Tady vlastně končí tratě 2,5 km, respektive 2,8 km. A hnedka to vlastně v podstatě navazuje na letiště. Tady to jsou letištní budovy a vzadu, tady jak ukazuje moje šipka, tak vidíte už letištní plochy. Vedle je americká univerzita, která nám bude pomáhat vychovávat naše odborníky. Představitelé americké univerzity se zúčastnili prvního zprovoznění první trati spolu se Šejkem Šarže. Takže už se spolupracujeme. I na našem pozemku se budou stavět katedry univerzity, takže to všechno je nadále v běhu. Já jsem chtěl upozornit na to, že to je velmi strategická poloha, že samozřejmě, že ta trať tady v podstatě z nástupních prostor bude pokračovat nejenom po našem pozemku, ale dál až do Dubaje. Takže to jsou další plány pro tu nejbližší budoucnost. Tady vidíme sultána bin Mohammeda Qasimi, který se, jak jsem říkal, zúčastnil spolu s děkanem a profesory americké univerzity s provozněním první trati. Bylo to 26.10.2019. Tady vidíte Unicar, subtropický Unicar, velmi luxusní provedení. Vidíte ho tady zevnitř a vidíte ho v akci. No, výstavba dál pokračuje. Ta první trať, jak vidíte, 400 metrová je tady, to jsou koterní stanice, jedna druhá, mezi nimi dva sloupy, rozpětí mezi koterními stanicemi 400 metrů. Naproti vidíte ekodům, to je velmi strategická budova, za chvilku vysvětlím, ještě se k ní dostaneme. Ano, tady je z vrchu, je to ještě starý snímek, vidíte, že ještě není zelená, ani z vrchu není zelená, ale už v té době už se tady stavěly sloupy nebo podpěry pro těžkou nákladní trasu. Tady je vlastně pohled z letiště, tady ještě jednou ukážu, tady už vidíte konec naší trati, těžké nákladní, nebo tady budou končit všechny tři tratě, i osobní, i těžká nákladní, takže ještě jednou sloupy, naše podpěry končí tam, kde začíná letiště v Šarže. No a pojďme dál. A tady vidíte nekonečnou řadu, 2,8 km řadu podpěr. Tato řada podpěr byla postavena v podstatě, řekněme, za měsíc, jeden měsíc a nějaké dny, takže velmi rychle. Musím připomenout, že první naše trať se stavila skoro rok, ta 400 metrová, se dvěmi podpěrem a dvěmi koternými stanicemi. Takže naši dodavatelé už to umí stavět, protože předtím, než
se to naučili, když zůstanou toho výrazu, tak on vždycky vystřídal 5 firm jenom co se týče betonářských prací. Takže ta kvalita je vysoká a kvalitu si pan Německý velmi, velmi hlídá. No tady ještě jeden pohled ze strany od moře. Vidíte ty podpěry, tady vidíte první stanici té osobní trati, která už je v provozu. No, pojďme dál. Tady je ta stanice, která je v provozu. Stanice vidíte naproti, ta stanice, která tady není vidět, jak jsem říkal, jsou od sebe vzdálené 400 metrů. Tak ještě jednou tady už vidíte obě ty kotevní stanice a obě podpěry. A vidíte, že trať bude pokračovat dál. ještě jednou ekodům. Staveniště ekodomu a kolem staveniště. Tady je takový zajímavý záběr. Vidíte stávající železniční most, konvenční technologii a jak by to mohlo se změnit a navazovat na naši super v tom pojetí nebo v tom porovnání, bych mohl říct, super lehkou trať. Super lehkou osobní trať, která má větší kapacitu než železnice, kterou vidíte vlevo. Naše přepravní kapacita je víc než milion cestujících denně a to je v podstatě denní výkon, tak jak jsem to chytil, ten výraz, na našem ministerstvu dopravy. Pardon, když o tom mluvil generální ředitel, což je pan Svoboda. Takže ještě jednou, to je denní kapacita všech našich železničních tratí. Ten jeden milion cestující denně. No a pojďme dál, takže ještě jednou podpěry, ještě jednou tak, jak se to vyvíjí naše stavby v Šarže. Vidíte, já tohle to jsem si dal sem schválně, protože novinky, chcete vidět samozřejmě novinky, každého zajímají novinky, já tomu nesmírně rozumím. Ale na druhou stranu my v podstatě ta hlavní novinka je naše staveniště v Šarži. Prostě budování, všechny naše aktivity se soustředí na Šarži, kde se buduje těžká nákladní trať. Tady vidíte podpěr, už jsem několikrát z různých úhlů ukazoval. Těžká nákladní trať, která má v podstatě rozhodnout o dalších objednávkách, protože drtivá většina objednávek se dneska soustředí na nákladní dopravu, konkrétně na unikontovou dopravu. A jak jsem říkal, snosností 55 tun. No, takhle to bude vypadat potom dál. Ty záběry, obrázky asi víte, znáte s těmi unikonty. Výhybky, otočky a tak dále a tak dále. Mimochodem, musím mluvit o tom, že my neumíme zatáčky, samozřejmě, že umíme zatáčky. Umíme zatáčky kdykoliv, kdekoliv. Samozřejmě se s tím zpomaluje rychlost našich tratí, ale pokud mluvíme o rychlosti kolem 80 nebo 150 km/h, tak prostě ty zatáčky tam můžou být. A samozřejmě, že i ty vysokorychlostní trati, tam ten poloměr zatáček je značně, značně vyšší. No, takže kotelní stanice. Tady vidíte celý areál, tak jak bude vznikat. Tohle to je ta trať, o které jsem mluvil, těžká nákladní trať, 55 tun nosnost. Tady to je ta trať, která už je hotová. Takže zhruba jsem vás seznámil se staveništěm Marina Gorce. Pardon, se mluvám se staveništěm v Šarže, které už mě spletly obrázek z Marina Gorky. Tohle už je staveniště, jak jsem říkal, Marina Gorce. Víceméně už to dnes staveniště není, protože
tady už je víceméně hotovo. Ta poslední trať, šestá trať, která je stejná jako šarže, těžká nákladní, je v podstatě dokončena nebo před dokončením. Ty hrubé práce jsou hotové, proto tady vidíte zelenou trávu. No a v podstatě testovací polygon je víceméně hotov. Hodně investorů se mě ptá, a to je častá otázka nových potenciálních investorů, proč o tom neslyšíme v našich televizích a nečteme v našich novinách. Já jsem se tady schválně vytáhal některé tiskové zprávy z významných deníků světových. A zároveň se ke mně dostalo, to bylo myslím přes Facebook, někdo mi to poslal, zpráva z Lidovek, vidíte tady naši technologii Skyway, krásně vyfocenou, krásně podatou. Takže to si myslím, že je velmi, velmi zásadní informace. Nejenom tak, jak jsem to avizoval už před rokem, se do toho pustil světový tisk, hlavně v souvislosti se Spojenými arabskými emiráty. Takže, ale už i náš tisk o tom píše, se o tom zmiňuje. Lidovky, to je docela významný deník. Takže takové ty recenze, které jsme četli, nebo mají náště čteme, ale kdo chce, tak je asi čte na internetu, že jsme podvodníci, nebo já nevím, co všechno znám, ještě píše. Jsou samozřejmě bláboli, jsou to žalovatelné informace, ale my se s tím zabývat nebudeme, protože jednoznačně karavana nedál a psi prostě štěkají. Ale jde o to, že to, co třeba v tom světovém tisku nebo v našem tisku ještě nedávno mělo hanlivý formát, tak se velmi zásadně obrací a už nás svět bere vážně, už nás konkurence bere vážně a už prostě je jasno. Takže takhle, pardon, jsem si se nedones nespytí, tak se omlouvám. Takže pokrok nezastavíme, nikdo z nás ani ty recenzisti nezastaví pokrok. Já bych tady mohl se rozpovídat o recenzistech, já jsem si s nimi užil i téměř osobně, nebo v souvislosti s mým působením. Mezi poslanci, nebo prostě v politických kruzích, kdy na nás zautočili, konkrétně na poslaneckou sněmovnu. No a pak jsme v finále zjistili, že prostě nějakým způsobem se obránil, nebo poslanecká sněmovna, administrativa poslanecké sněmovny to nějakým způsobem zareagovala a přizpůsobila se, ale zároveň zjistila, kdo zatím stojí. Prostě lidi z metrostavu využili recenze, které jsou na internetu, oni nemuseli vymyslet nic nového, protože ono to ani nejde vymyslet. Jako dneska už těžko někdo něco vymyslí proti Skyway. To prostě nejde. Tak jediné, co zbývá, použít staré, dneska už evidentně lživé, nepravdivé recenze. Takže to je taky docela dobrá zpráva, docela dobrá informace. No, Skyway není jen doprava. Já bych chtěl tady ještě poukázat na to, že co nám vlastně umožní vysokorychlostní doprava Skyway. Tohleto úžasné bydlení, tak jak ho znáte třeba z mých přednášek nebo prostě z materiálu Skyway. Já se na to obrovsky těším a myslím si, že to bydlení prostě stojí za to,
stojí. Zase je to motiv, proč do toho jít. Já vždycky říkám, s oblibou říkám, že tady, já teďka přeskáču někam na konkrétní dům, se omlouvám, že tady třeba v tomhle domě já bydlím, a teď se vpadám, zase omlouvám, vrátím zase sem, a já si z toho domu, tady odsaď třeba, prostě dojdu pěšky s rodinou, nebo s nějakou lehkou taškou, nákupní taškou a tak dále, nebo pracovní taškou, notebookem, si dojdu prostě sem pěšky. Je to založeno na pěší aktivitě, tady nebudou garáže, nebudou auta. A tady odsud já můžu realizovat cesty, jak pan Minsky říká, cesta, pravidelná cesta by neměla trvat déle půl hodiny. Ale já za půl hodiny se tady odsud dostanu do okruhu 250 km. Takže co si vzpomenete? Můžu jezdit do práce 250 km daleko. Ještě do oblastí, které jsou ještě zamořené smogem a podobně. Ale bydlím v naprosto čistém ovzduší se zelenou zahradou na střeše, která, jak víte, díky humusu pana Janického se s tím aktivním uhlím je schopná prostě, já se teď nechci rozširovat o humusu, je schopná uživit obyvatele domů, pokud se o to chtějí starat. Takže no a v tom, na té nejbližší stanici samozřejmě může být škola, může být obchody, kanceláře a tak dále a tak dále. Co si vzpomenete, a když ne tady, tak to může být ve vedlejší stanici nebo přes stanici dál a tak dále. Takže to je systém bydlení, který je energeticky soběstačný. Jak víme, my si dokážeme sami sobě vyrobit energii, my jsme energeticky soběstačný systém, ale dokážeme vyrobit tolik energie, že z ní spotřebujeme maximálně 30%, 20, 25 až 30%. A ten zbytek můžeme dodávat sem do těch domů, prostě do těch okolních sídlišť nebo do těch místních sítí. Takže to je systém bydlení, kde děti běhají po trávě, kde můžeme bydlet třeba i uprostřed moře, na těch přímořských šelfech, nebo ne třeba přímo bydlet, ale pracovat, nebo chodit do obchodu, nebo se věnovat nějaké zábavě, a tak dále, a tak dále. Ty domy, vidíte, že jsou celé prosklené, se zelenou střechou. Myslím si, že nemyslím, já to vím, o ty domy je obrovský zájem už dnes, protože já neúplně týden, aby se mě na to někdo nezeptal, kdy budou k dispozici ty domy, kdy budou projekty. Já musím říct, vždycky musím říkat, ty domy budou vznikat podél našich tratí. Nejsme schopni projektovat samostatně, tak samozřejmě jsme schopni, ale pan vždycky nechce. Nemá to smysl. Ty domy jsou koncipované bez garáže. Bez garáže, takže musí být napojený na naši dopravní síť. Takže ty domy budou následovat naše trati. Tady vidíte je fotovoltaika na střechách, vidíte skleníky, vidíte okrasný porost, vidíte odpočinkové zóny na střeše, vidíte vnitřek, kde je to tady ten dům je podobný jako v Šarže, kde na dvoře je samozřejmě taky zeleň, kde stěny domu obepínají celý ten dvůr a v podstatě se bydlí kolem toho dvora. Takže to jsou zajímavé projekty, velmi zajímavé. Tady další možnost, jak by mohl vypadat dům, vidíte, bazén před domem a tak dále. No a teď se pojďme podívat, jak vypadá stávající bydlení, současné bydlení, moderní bydlení, to je nejmodernější město světa, je to Dubaj. Tady si s oblibou mluvím o tom, že
že víte co, tady někde já můžu bydlet, jo, koukat z tohohle okna. Pak jdu do práce nebo za nákupem, pak jdu vejtahem, tady si sednu do nějakého taxiku, metra nebo jiného dopravního prostředku, někam přejedu, sednu si do výtahu a vyjedu do své kanceláře, kde pracuji. Jo, takže to je ten život, pak jdu pro děti do školy, to je to samé, ta samá cesta je podobná, mezi tím nějaký nákup a pak se vracím na noc do svého bytu. A teďka mi řekněte, přes ten den, kde je vzduch, kde je slunce, kde je pohyb, kde jsou zdravé potraviny. Já vám odpovím, tady. Tady je to řešení. Tady je to řešení, tak jak jsme o tom mluvili už před chvilkou. Takže nejenom doprava je Skyway, ale samozřejmě další věci, to není jenom ani jenom bydlení, to jsou prostě další věci. Tady se nechci teďka zabývat možností vynesení průmyslu, nebezpečného průmyslu na běžnou dráhu. Víte, že proběhla už třetí konference o této aktivitě pana Anatolijonického. Je to bezraketové vynesení průmyslu na oběžnou dráhu. Já už dokončím jenom myšlenku. Je to o tom, že na oběžné dráze je nekonečné množství energie, prostě ty energetické zdroje, tam jsou v podstatě vyčerpatelné, neomezené, samozřejmě hlavně sluneční energie a to samé surovinové energie. Tam je prostě všechno, tam jsou všechny prvky Mendelejevovy soustavy, jak tam německy se bylo říká. Takže všechno najdeme ve vesmíru. A všechno se tam dá zpracovat. A samozřejmě, že pokud budeme mluvit o tom, co nám tady na planetě škodí, to znamená hlavně spalování fosilních paliv, tak, aby jsme si vyrobili energii, tak to, jak jsem naznačil, jak jsem řekl, prostě v tom vesmíru nebude potřeba, nebude. Možná, že jste si všimli toho úžasně vypadá bydlení na té oběžné dráze, jak tam vždycky pro ty posádky, které tam budou dočasně pracovat a dojíždět, jak tam vzniklo úžasné bydlení, které by mělo, jak on říká, mít stejné anebo lepší parametry než tady na Zemi. To znamená naprosto zdravé prostředí se slunečním světem. No, takže my jsme si dneska řekli některé novinky, řekli jsme se smysl těch novinek, mluvili jsme o tom, že dobudování 28-kilometrové trati, těžkonákladní trati pro nás bude znamenat velmi zásadní objednávky na další adresní projekty. Mělo by to proběhnout v říjnu letošního roku. Takže v říjnu letošního roku v podstatě se odehraje nebo bude pokračovat vstup na dopravní trh. A já musím říct, tohle ta věta je velmi zásadní, protože aby jsme mohli uskutečnit vstup na dopravní trh, tak na to jsme čekali skoro 5 let. Ne jsme to tam všichni, ale ty první investoři na to čekali skoro 5 let, já jsem na to čekal víc než 4 roky. A musím říct, že je to tady, musím říct, že to, co jsme zažili od těch 4 a někdo třeba 4,5 roku, to, co jsme absolvovali, tak bylo prostě úžasné, ale musím říct, že ta víra byla od začátku. Prostě my jsme drtí většině tomu všichni věřili. Všichni jsme věděli, že to dopadne dobře, že se prostě uskuteční, co se má uskutečnit, že se vyrobí, jak dneska víme, 11 dopravních modulů, 11 vozidel, že se vyrobí celý ten systém
dopravní a že se vybuduje polygon Marina Gorce. Tenkrát jsme ani nevěděli, že se bude budovat inovační centrum v Šarže, ale já jsem chtěl říct spíše showroom v Šarže. To znamená, že vstoupíme na trh v subtropickém prostředí, což je velmi, velmi, musím říct, velmi výhodné, protože já už jsem taky někde, nás to, co už se ode mě slyšeli, pokud jsme vstupovali na dopravní trh někde ve střední Evropě, tak prostě tady ta cesta je, řekněme, 7 až 10 letem. Prostě tady, jak zase použiju slovo pana Jemeckého, jsou to přeregulované země, kde prostě všechno podle nějaké regulaci, že prostě jenom ty legislativní úpravy zaberou prostě mnoho let. Celá dopravní koncepce se musí překopat, celé to vědomí, povědomí těch zainteresovaných osob a hlavně tady narážíme na tvrdě narážíme na konkurenci a na jejich armády lobbystů, což prostě v těch jižních zemích se neděje. Já mám konkrétní zkušenosti z Tanzánie a musím říct, že prostě oni to prostě nepřipustí. Jednak oni se tam vládnou sami a oni tam nepřipustí. Tak jak jim to tam se snažíme měnit, to znamená zasahovat do jejich ekologie. Oni jsou hrdí na to, že prostě jim tam běhají žirafy, zebry, nosorožce a tak dále. Oni jsou na to pyšní a oni to prostě chtějí zachovat. Oni to chtějí, aby to takhle zůstalo. Oni dělají všechno pro to, aby ten tlak té západní civilizace, myslím, ten tlak, já nevím, třeba jsem tam viděl hory odpadků, nebo ten množství aut, aby prostě ustál a prostě, když tam přijde někdo a navrhne ekologické řešení dopravy, tak pan prezident řekne, až se nám to tady podaří, tak vám postavím pomník v hlavním městě, na náměstí. Takže to je pomník je docela hluté slovo, možná, protože pomník se většinou staví až po smrti, tak si uvědomuji, že já se to rozhodně chci dožít i v té Tanzánii, takže se omlouvám, trošku mi to rozesmálo. Ale chci říct, že ty armády lobbystů tam nemají takový vliv, zdaleka takový vliv, jako tady v Evropě, kde prostě jsou zainteresovaní politici 5 let dopředu, myslím finančně, a prostě je to tady tak provázané, že s tím nikdo nehne. Ale ne nikdo. Existuje minimálně 3 cesty, kudy to prosazujeme a kde máme řekněme podporu. Takže i tady se najde rozumně myslící lidé. Ale jak jsem říkal, není to úplně jednoduché, jako třeba ve Spojených arabských emirátech, kde šejk rozhodne a je hotovo, kde šejk například v Dubnu, teď mluvím o šejku Maktumově, Maktum vládce Dubaje rozhodl v Dubnu, že se bude stavit 15 km a trať v Dubaji a prostě trať se projektuje, vykupují si pozemky, obsahují se ostatní plně a tak dále. Takže to je ta situace, kterou máme, kterou jsme si prostě historicky překonali těch 4-5 let a dneska já vím, že to pro někoho je takový, jako že je teďka klid a že nejsou žádné novinky, že prostě jenom stavíme podpěry, jo, že už máme postavené podpěry, že jenom máme postavené podpěry, se staví kotelní stanice, že jenom, ale nikdo se neuvědomuje, co to stálo, než jsme se k tomuhle dopracovali a my jsme se dopracovali k tomu, aby jsme dostali první objednávky, které už mám, na kterých se už pracuje.
Takže opravdu, opravdu moc rád bych byl, aby jsme si všichni uvědomili, že my nejsme výrobce třeba Apple. Já nevím, když Apple je prostě z té petrace tisíc třeba vyrobený na běžící pásu, já si netroufám odhadnout třeba za několik možná minut, nebo dokonce možná vteřin, nevím, když to jde těma výrobními linkami. My máme úplně jiný biznis na starosti, nebo zainvestovali jsme do úplně jiného biznisu. Je to největší biznis na planetě. Jsou to miliardové projekty, ne projekty za 25 tisíc, nebo myslím koncové projekty, myslím adresní projekty. Teďka konkrétně třeba, že budu mluvit o D1, zakázka není za 25 tisíc, ale za jsou to miliardy korun nebo miliony dolarů. Takže v tom je poměrně značný rozdíl a vyvinout takovou technologii, jak pan Anický zase s oblibou říká, dneska mám 1000 inženýrů, ale já bych jich potřeboval, tak aby jsme uspokojili tu poptávku, až se to začne prostě jakoby rozjíždět, tak já bych potřeboval těch inženýrů 40 tisíc. 40 tisíc na ten začátek, takže není to jednoduché projektovat ty tratě. Myslím si, že to je ne výrobní kapacity, to myslím, nemyslím, že bude potíž, ale kádři, znamená inženýři, projektanti, tam pan vždycky usilovně pracuje, aby dneska už na mnoha univerzitách se připravují kádři pro projektování Skyway pro naše projekční aktivity. Takže dívám se na čas. Ano, já jsem slíbil, že se podíváme ještě na duplikaci. Tady to možná dneska přeskočím. Chtěl jsem o tom chvíli mluvit, ale už není moc času. Chtěl bych se dostat k tomu hlavnímu, k tomu základnímu. Víte co, pan Unický udělal obrovský kus práce. Jeho dneska už 1000 inženýrů udělali obrovský kus práce. Já jsem posílal do sítí video, nebo respektive Milan Kubík posílal do sítí video, nebo já pak to druhé, kde se mluví o tom, že jsme udělali obrovský kus práce. Znovu opakuju, obrovský kus práce. Takže to je jenom pro ty nespokojence, že jakoby to trvá pořád moc dlouho, se jim zdá, já si nemyslím, že to trvá moc dlouho, protože taky už to ode mě slyšeli jste víckrát, třeba Siemensu to trvalo 55 let, jo, než vyvinul magnetickou levitující systém a než došlo k první aplikaci, k první objednávce 55 let, ale my to nemáme ani 5 let. Takže není to dlouho, ale je to jejich úžasná práce a naše práce, víte co, naše práce, pro někoho ne práce, pro někoho je to investice, dobře, zainvestoval jsem, velmi jsem pomohl, velmi je pan Unický vděčný za každého investora, ale máme tady aktivní investory a pro nás aktivní investory je to práce, prostě pomáhat financovat tenhle úžasný projekt, pomáhat třeba naši republiku zbavit roční zátěže 70 miliard korun, pomáhat vracet našim dětem budoucnost. A to zásadní je právě vyprávět svůj příběh. Já nikdy nezapomenu poznamenat, že ta práce, kterou děláme, je prostě nádherná. Práce s lidmi, práce, kde si sednu do kavárny, teďka bylo vlastně od dubna na března většinou slunečné dny, takže sednout si do kavárny, třeba na zahrádku venkovní, mám za svou krásné prázdniny, ke kafičku a vyprávět svůj příběh, to je přece nádherná práce. To je nádherná práce, když vím, že ta práce má smysl, že já tím pomůžu financovat, pomůžu si vyřešit i svoji finanční situaci, pomůžu financovat, si nedořekl jsem vám, financovat naše projekty, projekt náš vývoj, konkrétně teďka inovační centrum v Šarže,
nebo showroom v Šarže. Tam jsem vlastně slíbil, že vám řeknu něco o tom ekodomě v Šarže, ten ekodům, já jsem ho ukazoval na obrázcích potom v souvislosti s bydlením. Ten ekodům v Šarže je v podstatě hotový. Bude to vlastně budova, která bude sloužit jako showroom, kde se budou právě podepisovat ty další smlouvy na adresní projekty, tak jak si to tam budou moct vyzkoušet, ty naše tratě, tak to podepíšou v tom našem domě. Ten dům je bez klimatizace a v těch náročných podmínkách v těch Arabských Emirátech, kde teploty dosahují někdy až 60 stupňů nebo hodně přes 40 stupňů, tak vevnitř v tom domě bez klimatizace je stále teplota 24 stupně plus minus 1 stupeň. Takže, jak říkám, jak jste viděli, ten dům je hotov, je dřevěný, což byl velký oříšek pro pana Janického. Trvalo rok, než prosadil, že se může stavit ze dřeva, že předtím to bylo neslýchané ze dvou důvodů. Jednak oni tam dřeva nemají, tam prostě dřevo není, takže to pro ně není stavní materiál. A za druhé, oni se bojí, že nějaké samozřícení, ale přím pan Junický vysvětlil, že zápalná teplota dřeva jen vyjde kolem 240 stupňů. Tak, ale přesto, jak jsem říkal, jim to trvalo rok. Takže aby se prostě změnili legislativa hledu a požární předpisy a tak dále. Takže ten showroom, ten náš ekodům, vlastně je to druhý ekodům na planetě, je hotový a v dohledné době se dokončí minimální, nebo zprovozní minimální část unikontové trati a potom očekáváme velký nástup investorů. A urychlení vstupu na dobrý trh. Takže znova se vrátím k tomu, co jsem začal. Vyprávěj svůj příběh, vyprávějte své příběhy, vyprávějte, co vás zaujalo na Skyway, co vás přitáhlo na Skyway, každého přitáhlo něco jiného, někoho přitáhli peníze, to znamená, vyřeším si svoji situaci. Já si koupím dneska s diskontem 1,80, si koupím část společnosti Skyway, která mě bude do smrti a mé potomky a mé děti a mé vnoučata a tak dále živit. A ten příjem bude jenom růst, takže vyřeším si svoji situaci, vyřeším situaci naší planety, vyřeším finanční situaci naší republiky, jak jsem naznačil třeba v tom obrázku na začátku. Takže každý má svůj příběh jiný, ale každého to z nás to natolik oslovilo, že jsme do toho zainvestovali. A mnohdy nemalé peníze. Já s manželkou jsme do toho investujeme prostě každý měsíc minimálně jedno, ale to se nedá říct jednou, to je prostě, i když to jsou třeba jenom splátky, tak je to víc investic měsíčně. Celé ty 4 roky, ale samozřejmě na počátku jsme investovali nejvíc. Takže to už je silný příběh, který mě k tomuhle, nebo každého z vás, kterého k tomuhle vede. Jo, proč jsem investoval? Proč jsem svoje těžce vydělané peníze, našetřené peníze, takhle vzal z té rodiny, z toho rodinného rozpočtu a investoval do Skyway? Proč jsem to udělal? To je můj příběh, který nejlépe osloví dalšího potenciálního investora. Jestliže budeme vysvětlovat technologii, jestliže budeme vysvětlovat přednosti, jestliže budeme vysvětlovat prostě já nevím co všechno, co to všechno umí, o co to je lepší, to je všechno krásné. My máme obrovské výhody v tom, ve všem. My máme několika násobně nižší investice a tak dále, je to samofinancovatelné a tak dále, to jsou prostě bezprecedentní informace. Ale nic nepředčí. Tady můžou lidi mávat rukama, nevěřit, já nevím co. Ale nic nepředčí váš vlastní příběh, protože váš vlastní příběh
nemůže nikdo spochybnit. Nikdo nespochybní to, proč já jsem zainvestoval. Když já řeknu, že jsem zainvestoval, protože jsem uvěřil panu Anatolii Jimickému, uvěřil jsem, že on to dokáže, že on to dokončí. A říkal jsem si, to je člověk, za kterým já půjdu. A pro mě to byla obrovská výzva. A ten příběh můj je daleko delší, to někdy vypravuju zkrácenou verzi, ale každý z nás má svůj příběh a ten příběh mi nikdo nevezme. Nikdo mi nespochybní, proč já jsem investoval. A taky to ani nejde spochybnit, protože ten váš příběh má vždycky největší váhu. Takže mám 55, já bych tady jenom trošičku to po plotách dál. Svůj příběh vyprávíme. Možná by vůbec není od věci pustit si film Pošli to dál. Tady vidíte fotku z toho filmu, jeden záběr. To je úžasný příběh mladého chlapce, kde v podstatě je naznačena duplikace a kde v podstatě ta duplikace sama o sobě udělá z toho chlapce hrdinu. A já bych tím chtěl skončit, ale je to trošku další. No, nelekejte se těch dalších 4 minuty, ale nebude, mám ještě 4 minuty. Prostě duplikace je jedna z nejsilnějších skutečností nebo dějů, které tady na planetě jsou. Jestliže my se narodíme a prostě tiše pozorujeme svého tátu a svou maminku, oni nás nemusí nějak vychovávat, ale prostě pozorujeme to, co oni dělají, tak to prostě dělám celý život. Jestliže vy přivedete investora a on přijde do nového prostředí a bude vás pozorovat, co děláte, tak pokud to děláte dobře, a to se budeme příště a přes příště učit, a budeme se učit s těmi, kdo budou chtít. Takže jestliže to uděláte dobře, tak on to zduplikuje. Nebo on to vždycky zduplikuje, takhle. Když to uděláte špatně, tak on zduplikuje to, co uděláte špatně. Když to uděláte dobře, tak on to zduplikuje, ale nebude to on sám, který to zduplikuje, ale za půl roku, za rok zjistíte, že tam máte 400 lidí, 400 investorů, kteří každý z nich zduplikuje ten váš první počin. Prostě je to tak, takhle to funguje. Prostě já vždycky dělám už od mala to, co vidím kolem sebe a to, co se mi líbí samozřejmě. Takže jestliže mě do toho projektu někdo přivede, jestliže mě to někdo vysvětlí, jestliže mě někdo pomůže zainvestovat a jestliže mě řekne někdo svůj příběh, tak já prostě jdu a dělám to samé. Protože se mi to líbilo, protože je to vlastně ten můj příběh, protože proto jsem zainvestoval a prostě já to udělám přesně tak, jak jsem to viděl. Prostě ta duplikace. Někdy dneska máme plné čekárny všakých psychologických poraden a je to jenom proto, že prostě to, co v mládí chytíme, tak prostě celý život jenom duplikujeme a už to málo který psycholog z nás umí vyndat ven. To je prostě tak silný motor, že jenom s velkým úsilím se a jenom málo kdy se podaří to nějakým způsobem změnit, ale tomu se říká už léčba. To už není jenom, že to takhle změním, prostě to už se musím léčit, prostě to už musím vyvíjet nějakou aktivitu, abych to změnil. Takže přirozeně je to o té duplikaci. Duplikace je ten nejsilnější motor na planetě. Já jsem chtěl teďka trošku se ponořit do historie. Chtěl jsem vám něco říct o duplikaci třeba před 2000 lety, kdy z 12 apoštolů během několika týdnů
se rozšířily řady na počet 70 a během jedné generace v podstatě na celou planetu. Ale těch příkladů je víc a víc a daleko víc v různých směrech, oborech. Takže myslím si, že na tomhle se dá stavět hodně, na tomhle bych chtěl postavit další dění v České republice, další konání v České republice, další investiční aktivity v České republice, protože s tímhle motorem, znovu budu motor rovná se duplikace, s tímhle motorem se dá velmi, velmi úžasně pracovat s velmi vysokými úžasnými výsledky. Takže moc děkuju. Jak jsem slíbil, duplikace mi netrvala díly než 4 minuty, alespoň vysvětlit to slovo. Chci se s váma rozloučit, chtěl bych vám popřát příjemný zbytek večera. Chtěl bych vám popřát, abyste měli chuť posouvat myšlenky pana Minského dál, abyste měli chuť vyprávět svůj příběh dalším a dalším sousedům, rodičům nebo dětem nebo příbuzným nebo spolupracovníkům. Chtěl bych vás vyzvat k tomu, abyste prostě vyprávěli svůj příběh. To je všechno dneska. Moc děkuju. Děkuju všem a loučím se.